19-letého Jakuba Střebíče, který trpí velmi vzácným onemocněním. Už z našeho vysílání znáte. A je moc dobře, že po odvysílání reportáže v televizi Nova se nám do redakce hlásí desítky lidí, kteří mu chtějí pomoci. Mladík má takzvaný Williamsův syndrom a v léčbě mu pomáhají především pobyty v lázních. Ty jsou ale velmi drahé a jako plnoletému už Jakubovi nehradí pojišťovna. Jeho rodina na ně nemá peníze. Rád bych přispěl aspoň malou částkou na léčbu. Pokud máte zájem, tak mi pošlete číslo účtu. Děkuji, pan Vyoral. Mám radost z toho. Pomoc nabízejí 19-letému Jakubovi i jihlavští fotbaloví dorostenci. Rozhodli se okamžitě poté, co viděli reportáž v televizních novinách. Domluvili jsme se vlastně o tom, že by bylo dobrý mu nějak pomoct, když jsme takhle kolektiv. Nejsou naše zájem škola, fotbal a rodina, tak chceme jí aspoň pomáhat. To se může stát komukoliv z nás, jako nikdo si nevybere ten svůj osud. Že na mě lidi myslí. Jakub trpí nevyléčitelnou genetickou poruchou. Jeho mentální vývoj se zastavil na úrovni 5letého dítěte. Chlapec vyžaduje 24-hodinovou péči. Kromě mentálního postižení je autista, má nemocné srdce a silnou skoliózu. Jediné, co mu alespoň trochu uleví od bolestí, jsou pobyty v lázních. Jenže ty teď, když dosáhl plnoletosti, už nehradí pojišťovna a rodina potřebných 60 až 80 tisíc nemá. Chtěli bychom poprosit třeba jiný lidi, prostě třeba tady v Jihlavě nebo sportovce, jestli by taky mohli pomoct. Jsme strašně moc rádi za každou pomoc a moc všem děkujeme. Kdo se ozve s pomocí. Pomoci postiženému chlapci můžete i vy. Kontakt na Jakubovu maminku najdete na webu tn.cz. David Pik, televize.